Já jsem dneska navštívil Albertice nad Vltavou. Je tady strašně krásný hřbitov, jestli se tam hřbitovu dá říct, že je krásný kostelíček. Vidíte to za mnou. Vlastně nevidíte, no, že jsem tady zaparkoval. Tak, nevidíte nic. Já jsem zastavil, protože tohle auto má strašného prostoru a je tady strašně moc věcí a ono to vybízí i k různým hrám. Co já tady? Lásko? Ano. Dáme páku? Jdeme na to. Aha. Počkej. Řeknu, jo? Uh-huh. 3, 2, 1, teď. Prdele. No tak, já v pohodě. Pojedeme dál, jo? Jo? Pojď. Ach, jo. Tohle auto je skvělý ještě tím, že se štěká pes. Ale pozor. Můžu. V pohodě. A jabka, vole. Škoda, že také nemůžu rozbít bankoma. Čau. My teď jdeme rámkou po lesní cestě a vidíte, že telefon je úplně v pohodě. Takže v podstatě, když chcete Dodge natočit, jak jedete lesní cestou, tak musíte telefonem dělat tohleto. Jo, takže teď vypadá, že jedeme lesní cestou. Jinak to je takhle. Škoda. Tohle auto vás nejenom dostane z místa A do místa B, ale vlastně je to takový fitness na kolech. Si samozřejmě nacvičíte a vám to předvedu. Nic. Jo? A jednou. A můžeme začít. Ale. Ale to je spíš pro ženský. Díte. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. No, takže je to vlastně nějaký fitness pro ženský. Tohle auto vám ještě pomůže, když máte třeba přívěs, jako mám já, nebo taky bydlík, tak tady vám to ukáže, jak máte najíždět, jo. Tady máte takovou čáru a to vám ukazuje, kam ten přívěs je samozřejmě. To vidět navádění na koule, jo. To je taky u toho skvělý. A díky. Tohle auto je tak velký, že v podstatě, když jste gentlemana, chcete přítelkyni, která teď trčí, pomoct jako s pásem, tak tam prostě nedošáhnete. Prostě nejde to. U každého auta zaklepete na okýnko a tady to prostě... No a furt tam nejsem. Takže mám jednu radu pro vás. Jestliže někomu budete chtít říct, že řídí jako idiot, tak vždycky u něj zastavte levou stranu. Staněte okýnko, řekněte, řídíš jako idiot, a když on bude jako nějaký svalovec, on vám dá přes držku, tak buďte úplně v pohodě, že sem nedošáhne. Sem vůbec nedošáhne, nemůže. By musel být takový basketbalista, ale myslím, že i tak. To je prostě strašně velký, takže když někomu budete chtít vyčinit, tak vždycky mě zastavte levou stranou. Takový info. Teď vám ukážu, s čím jsem celý týden cestoval a jak to bylo dobrý a jak je to dlouhý.
Já bych se chtěl omluvit, že jsem ukradl to auto. Není to správný, není to správný příklad pro mladé, není to prostě dobře. Jediné, co můžu slíbit, že si ho příště bez dovolení nevezmu, ale jestli bude ta možnost, tak ho ukradnu znova, protože to bylo značně dobrý. Omlouvá se samozřejmě i moje přítelkyně, ale to, že jo, to točí, tak já se vám moc omlouvám a už to nikdy neudělám, možná ještě jednou nebo dvakrát. Uvidím, že to bylo fajn. Omlouvám se.